Vědci z Harvardu vyvinuli umělou inteligenci, která najde nejkratší cestu k lidskému štěstí. Využívá kombinaci neuronových sítí v mozku a výsledků psychologických testů, které klient absolvuje. Předpovídá budoucnost člověka na 10 let, také to, co bude ve stáří. Dává rady, jak žít, abychom byli šťastní. Věříte? Věříte, že je to možné? Ne. No já doopravdy... Souhlasím s tím, co je napsáno. Ano. Ať si dělají, co chtějí. Ale nevěříte. A co je štěstí? No jak víte, vycházeli z toho, že člověk bude zdravý, například se bude cítit dobře, bude mít peníze. Tohle dokáží udělat? Umělá inteligence dává člověku doporučení, jak žít. A on se řídí těmito návody a ptá se, v jakém jsem stavu, jsem šťastný nebo ne, už je mi dobře, přecházím k dalšímu pokynu a tak žije podle doporučení. Dá se takhle žít? Ne. Protože, jak bylo řečeno, lidská přirozenost je ve své podstatě sobecká. A tak myslím jen na to, jak se cítím dobře ve srovnání s ostatními. A to je ten přídavek, kterým všechno zničí, že? Samozřejmě. Člověk se nemůže cítit šťastný, pokud se ostatní cítí stejně dobře jako on. Musí být šťastný alespoň o něco méně. Tohle je příroda, tady se nedá nic dělat. Rozumím, pak je to v podstatě selhání, protože když budou všichni kolem šťastní, nebudu mít pocit štěstí. Samozřejmě. A co to bude? Všichni budou na stejné úrovni? A všichni šťastní. Tím zmizí veškerý pocit štěstí. A co dělat, aby byl člověk šťastný? Udělat ostatní méně šťastnými. To je... rozumím. To se nyní dělá pomocí válek. Rozumím, takže když jsou ostatní méně šťastní, já se už cítím šťastnější. Samozřejmě. Vše je vnímáno pouze srovnáním. Jasně, čili tato umělá inteligence by teoreticky měla naprogramovat všechno tak, že ty budeš šťastný teprve tehdy, až vidíš, že ostatní jsou na tom hůře než ty. Udělám vše pro to, abych to ano, odhalil. Kdybychom měli takové brýle, abychom se takhle cítili, bylo by to skvělé. Všichni by chodili kolem sebe, povýšeně se dívali jeden na druhého a přitom nic nechápali. Proč se všichni dívají tak povýšeně? Proč se ostatní usmívají? Přece já? Jsem někdo. Ve všem nad nimi. Podle mého názoru je to skvělý patent pro náš svět. To je to, co musí lidé pochopit. A jak nejlépe, zeptám se vás ideálně z vyšší úrovně. V dokonalém stavu se budeš starat o druhé. A to bude tvé poslání a pocit štěstí. A pak ti nikdo nebude škodit. Můžeš udělat všechny šťastnými a stejně tak každý může udělat šťastnými i ostatní. To znamená, že se cítím dobře, protože dělám dobro druhým. Ano, jedině tak to lze realizovat. Může umělá inteligence dosáhnout takového obratu? Porouchá se během experimentu. Rozumíš, stroj se rozbije. Ano, nevejde se to do něho. Zajímavé. Ale tak či onak k tomu lidstvo směřuje, že? Lidstvo jde k uvědomění si zla, ale ne k řešení problému samotného. Lidé budou muset přijít ke kabalistům, aby tenhle problém vyřešili a pak inspirací z nebes odhalí, že existuje takové východisko. Takové jaké? Učení, jaké? Které je pozvedá na jinou úroveň, do jiné přirozenosti, do vlastnosti, odevzdávání lásky a nic víc k tomu nepotřebují. Pomocí této nové přirozenosti vybudují úplně vše.